Vítejte na lifey.cz v pořadu na kafíčko. Když řeknu Martina Mrakviová, asi nevíte, ale když řeknu Tara White, co? Modří už vědí, jistě jedna z našich nejslavnějších pornohereček. Víte, já moc nevím, jak to v pornu chodí, tak se na to zeptám. Milá Martino Taro, vítejte. Já se omlouvám, protože jsem četla vaši knížku. Tak si nejsem jistá, jestli tady chci mít Martinu nebo Taru. Já bych chtěla, abyste tady byli obě dvě najednou. Půjde to? No, to jsme tady každopádně. No, vy jste ve své knížce právě říkala, psala, že Martina je mírně stydlivá, že není taková exhibicionistka. Dokonce, když si má sundat vršek plavek na pláži, tak se stydí. Ovšem, Tara, to je něco jiného, že? Ano. To je rozjetá. Máte to takhle striktně rozdělený furt, nebo se to věkem nějak změnilo? Tak ono se to permanentně prolíná. Jako no. Do té knížky to bylo napsané tak, aby to člověk pochopil, že opravdu v soukromí nejsem úplně ten typ, jako že bych chodila nahá po Václaváku. Ale od jak živa se mi to tak nějak jako prolíná, akorát jsem byla schopná prostě si říct, kdy jsem Martina a kdy jsem Tara. Jo. Takhle, já jsem, mám na vás připravenou spoustu zvídavých otázek, které my ženy, které neznáme porno, nebo respektive netočili jsme někdy porno, porno známe všichni, ale netočili jsme, tak nevíme, jak děláte, ale... Ono to je hrozně jako, teďka je takový blbý, ale vy jste přišla s malinkým miminkem a to mě v tuhle chvíli zajímá víc. Vám se narodil Benjamin, je to 2 měsíce, ano. Takže velká gratulace. Děkuju. Mimochodem, rozkošný chlapeček, který je tady, nebrečí. Zatím. Martina, vaše třetí děťátko, je to konečný počet nebo budete navyšovat ještě? Já si stojím za tím, že je to konečný počet, ale je pravda, že i po tom druhým jsem si stála za tím, že je to konečný počet, takže nebudu se rouhat, ale myslím si, že už je to konečný počet, ono přece jenom ty děti, to není úplně jako plážo plážo, takže... Jaký to bylo, to těhotenství třetí? Je to jednodušší než to první, nebo naopak? Mně přijde, že je jako velký rozdíl mezi těhotenstvím s holkou a těhotenstvím s klukem. Fakt? Jo, já jsem poprvé nepřibrala 30 kilo. A měla jsem s toho úplně největší radost, protože s těma holkama, jako ty mi to dali docela sežrat. Teďka jsem se cítila taková jako akční, v pohodě, že to bylo takový porod, jsem měla úplně rec prc, přijdu a odcházím. Čuměla jsem sama, takže jako mi přijde, že tam trošku hraje i jako to pohlaví, ale možná, že je to i tím, že už to bylo po třetí. No. Jo. Takže to víme, že teda malinko rozdíl byl. Vy jste mi říkala, když jste přišla, nádherný porovnání matek prvního, druhého a třetího dítěte. Já si myslím, že pokud ho neznáte, měli byste ho slyšet. Jak to bylo? Když první dítě sní hlínu, ano. Tak matka letí na pohotovost. Když druhé dítě sní hlínu, tak matka mu umyje ruce a pusu. A když třetí dítě sní hlínu, tak matka přemýšlí o tom, jestli má ještě vůbec vařit večeři. Tak někteří z nás to nezjistí, protože 3 děti si dovolí málo kdo. Přemýšleli jste i o té finanční stránce, když jste se rozhodovali ohledně 3. potomka? No tak samozřejmě, protože dneska všechno stojí spoustu peněz, ale zas na druhou stranu jako... Ten zážitek z toho dítěte a ty sourozenci společně a ta velká rodina, to všechno jako převážilo. Je to u pornohereček normální, že mají tolik dětí? Já popravdě nevím. Já znám jednu, co má 3 děti, to je francouzská. Aha. A ty je teďka k 50. A je jako spokojená, všechno jako v pohodě, ale jenom tuhle. Takže nevím, kolik mají většinou pornohereček, jestli je nějaká statistika. Nicméně, co mi přišlo zajímavé, tak vy ve vaší knížce, kterou jste napsala 10 roků dozadu? Ano, zhruba, no.
Tak právě několikrát píšete o tom, no tak s tímhletím rodinou se třema dětma mít rozhodně nebudu. No tak ten taky se ukázal, že ve finále nebude partner pro rodinu se třema dětma. Vy jste s těma třema dětma víceméně počítala už před 10 lety? Asi možná, jako jo. Je to... Já jako nikdy by mě nenapadlo v reálu, že ty tři děti budu mít, jo. Pro mě, když jsem porodila první dítě, tak jsem ženský, co mají tři děti, pro mě byly super matky. Jo, to si taky já si to jako neuměla jsem si představit, že je to skloubitelný s životem ano. Vůbec. takže nějak to prostě časem vyplynulo, asi jo, asi jsem si to nevědomně řekla už spoustu let zpátky. A tak to nějak dopadlo, no. Tak teď asi brzo ptát se na to, jak vypadá váš normální den, protože ještě asi úplně nejste zžitý, nebo už jo? Už se dá říct? No, jako... museli jsme rychle, protože já mám první dítě v druhé třídě, druhý dítě je předškolák, obě dvě mají spoustu kroužků, takže třetí dítě nemá na výběr, žije v autě. Ne, počkejte, takový to jako vstávám ráno v tolik a v tolik, usínám večer v tolik a tolik, to už máte nebo? Zhruba, snažíme jo. se. No. Tak nás potěšte, ať víme, jak žijou pornoherečky. Jo, tak pornoherečka vstává teď v 5 hodin ráno, dá dítěti najíst, přebalí, dumá nad kafem, probírá se nad kafem na gauči hodinu a pak bojuje s dalšíma dvěma dětma, aby vstali vůbec do školy a do školky, aby se oblíkli, vyčistili si zuby a nasnídali se. Po tomhle boji opět pornoherečka se sedá na gauč a tupě čučí do zdi. No, potom samozřejmě zařídím, vyřídím, co mám a po obědě už jsem taxikář, takže rozvážím na kroužky, během kroužků vyřizuju nákupy a takovýhle věci, vyzvedávám z kroužku, večer píšeme úkoly a všechno. A vaří se večeře, že jo, a v 10 hodin padám na hubu a jsem ráda, že spím. Jo, tak jo, no, tak je zaživný den, že? No, tak čekala jsem malinko víc hvězdnější, abych se přiznala. Člověk přece jenom má pocit, že pornoherečky si žijou jako s tím šampíčkem, kaviárem jo, a spoustou no, služek jinak. No. Některý asi ano, bohužel. Mě to ještě nepotkalo. No to je právě to, co vlastně k čemu se tak jako chci dostat, protože to víte, no, to porno, říkají se o něm spoustu různých věcí. Vy jste začínala v roce 2008, říkám to dobře? Možná i trošku dřív. 2005, pardon. Ano. 2005 v 18 letech. Ano. 18 let a 2 dny vám bylo, ano. Když jste točila poprvé. Tak, točila jste s Robertem Rosenbergem svoji první scénu. Jak dlouho se to točilo? To byly ty rychlý prachy? Nebo no, takový rychlý prachy, takže tam to, jestli to bylo dohromady hodinu, hodinu a půl i se všema vysvětlováníma, ale to nebyl jako hodinu a půl sexu. Tam byla ještě ta vomáčka, že jako chodíme po té ulici, on mi dává ty peníze, ukáž, neukážu, tak přidám, ukáž, já dobře, jedno ukážu, dvě neukážu, když nepřidáš a tohle. Jo. Takže tam byla třeba, já nevím, hodinu vomáčky a pak jsme to za těch 10-15 minut zvládli. Jo, tak to byly opravdu rychlý prachy. Ano. Mimochodem jsou lidi, kteří si myslí, že to je opravdu jakože dokument, ty holky jsou opravdu z ulice, náhodný, takhle nejsou, jsou to všechno takhle domluvený. Jako... No to musí, že jo. To jako bohužel, já nevím. Teda kazím naděje teďka tady asi nové generaci už, protože tohle byla... A tak to víte, když někdo věří, že soudkyně Barbara je taky skutečná, tak ono asi jako je lehký uvěřit, že rychlý prachy jsou skutečné. Jo, ale já bych je u toho nechala, mě jako, jestli chtějí mít tuhle naději a je to baví. Tak jo, necháváme u toho, ale vy jste za to dostala honorář 10 tisíc. Ano. Promiňte, ale v té době to byly neskutečné. Ano, prachy. Byly. Že jo? Ano. Ještě v 18. Ano, ano. Dobře. Já jsem tolik peněz v té době asi ještě pohromadě neviděla. Natož, abych je jako držela v ruce. Takže v pornu se vydělávají velký peníze. V té době se jako vydělávaly. Tam je trošku blbý to, že porno jako nepočítá s tím, že se zvyšují jako náklady na živobytí a tohle, takže ty ceny většinou zůstávají trošku jako furt stejný za těch 15 let. Jo. Takže dneska už to úplně tak jako obrovský prachy nejsou, ale... Když je někdo šikovnej, tak se dá vydělat. Jo, to jo, ale to jako spoustu věcma, že jo. To zase jako to porno nemůže dělat každý.
A teď jako, to nemyslím nějak zle, ale teď, jako to muselo být přece neskutečně těžký, odvážný a já nevím co všechno, když jste prostě začala točit tyhle ty videa. Chodila jste na střední školu a teď jste to musela dostávat ale ze všech stran. Já jsem si to tak nějak jako nepřipouštěla, ne. Bych řekla. Takže já jsem měla v té době hodně nepříjemných komentářů. Setkávala jsem se s hodně jako chlapama, který měli takovej ten macho přístup, jako no, tak ty děláš tohle, tak to je jasný, že půjdeš a tohle. No a se vším jsem se tak nějak musela trošku vyrovnat a v té době se mi hodně zkrouhnul okruh přátel. To si myslím. Dost se mi i vyselektovali lidi v rodině, teda musím říct. Tak trošku no, ale naštěstí jsem měla tolik práce, že mi to jako vůbec nevadilo, že já jsem vlastně žila tou prací, že mě jako nezajímalo to, co se děje okolo tolik. Dobře, ale tak jo, když jsem točila svoji první postelovou scénu, takhle, byla to jenom jako... Jenom jako jo, tam opravdu nedošlo k tomu, co dochází tam. Neberte jim ty naděje. Dobře, ale dobře, tak první slíkací scénu. Já jsem myslela, že se student propadnu. Já na to myslela, já vlastně nevěděla, jestli tu roli přijmout nebo ne. Já spoustu takovýchhle rolí i odmítla, protože já prostě jsem na to neměla psychicky. Já myslím, že ani fyzicky, ale psychicky prostě určitě ne. A teďka mi neříkejte, že jste se aspoň trošku nestyděla. No já jsem byla úplně rozsekaná. Rozsekaná? No totálně, jako holka v 18 let. Ono, jako neřešíte, já jsem, nebo neřešíte spousta lidí třeba, ano, ale já v 18 letech jsem dostala tuhletu nabídku a mě nenapadlo, co bude za 10, za 15 let, jestli se s tím budu sedět jako to. Mně to prostě přišlo hezký, zajímavý v tuhle chvíli, tak to uděláme. No a teď jako se to rozjelo a furt to bylo hezký, zajímavý, tak jako jedeme dál, že jo? A ono se to tak jako časem nabalovalo, takže já jsem neřešila. Ale co se týče z toho svíkání, já jsem byla úplně v háji, jo ale já jsem takovej ten typ, jako že to na sobě se snažím nedat znát, jo? Možná, že fotografka viděla, že jako stojím v té poze a dělám takhle. No. Ale snažila jsem se být jako hrozně cool, že 18letá holka, já to zvládnu, já jsem dobrá. Tam je ale jako u nás dvou rozdíl v tom, že vy natáčíte film, kde 90% času jste oblečená. Jo. A všichni ostatní jsou tam oblečený. Já natáčím scénu, kde ty lidi místo denního chleba vidějí na ty lidi a jim je úplně jedno, jestli ten člověk se škrábe nahej na zadku nebo na hlavě. Oni u toho jedí tu svačinu a prostě jako jedeme. No takhle, ještě bych to chápala, kdybyste předtím byla tak trošku rajda a měla jako prostě těch partnerů víc. Ale vy jste měla... Strašně málo dva? No, dva, tři možná takový jako... Já jsem takovej ten typ v osobním životě, že jako jsem vždycky doufala v tu lásku do konce života. Teď už teda ne. Jo. Život mě poučil. Život, ne porno, ale život vás poučil. Ale byla jsem vždycky jako ta romantická povaha v té pubertě, že jsem chtěla toho manžela prostě, který mě bude uctívat do konce věku. A... Tak to bude tím, protože já tohle neměla. To čím jde, abyste měla tu romantiku. Jasně. Já jsem jako v osobním životě doufala, že si najdu toho jednoho, toho pana pravého, jo? A tohle byl takový bonus jako v práci, že jsem jako si to takhle jako to, já jsem si z toho udělala profesi. Prostě. Jasně, takhle, ještě mi řekněte, protože já když vidím třeba některé ty fotky nebo tak, tak si říkám, tyjo, jak se to ty, kde se to ty holky naučily, ty pohyby, ty různý, to by mě jako vůbec nenapadlo, že tohle může vypadat sexy. To jste se koukala na jiný fotky, na jiný porno, nebo vás naváděli ty fotografové, nebo jak se to tak jako holka učí? Ze začátku vás naváděj, oni vám jako řeknou, co potřebujou, jak to potřebujou, aby to vypadalo jako dobře. To je jako u normálního filmu v podstatě, že vám taky řeknou, postav se z pravýho profilu, v podstatě protože... jo, no. Ale časem už si člověk najde nějakou svoji jako cestu, která mu vyhovuje, protože ono je to jako dost fyzicky náročné. No, to si myslím. Takže musíte si najít nějaký svůj styl, který vás u toho úplně jako nesejme. Dobře, takhle. Můžete nám lajkům říct, jak se vlastně
učí porno, protože já chci, aby jsme ztratili některé iluze. Víte, ono je hrozně těžké jako koukat se na porno a porovnávat to s normálním sexem. Myslím si, že třeba 14-15 letý člověk, já vím, že se na to nemají dívat, ale určitě se na to dívají. Tak když vidějí porno, tak přece nevidějí skutečný život. Tak pojďme si říct, jak to chodí. Mě třeba zajímá, že budete vědět jako jenom z doslechu, ale co ty chlapi? Říká se o pornu, že tam hodně frčejí drogy, že když nemůžou technicky dělat scénu, jakože nemají erekci, se tomu říká slušně, tak si tam třeba i něco píchnou, nějakou látku do přirození. Je to pravda? Někteří jo, jo? Určitě. Určitě. Tak ono jako nejde mít erekci u normálního kluka podle mě 8 hodin v kuse. No, vidíte, no. Nejde to. Jo. Vy jako můžete to doma zkoušet, ale... To zkoušejte. Ale Tara říká, Martina nebo taky. Nebo jako takhle, určitě to není zdravý, prospěšný podle mě mít permanentně erekci. Takže občas si jako vypomáhají, ale hlavně tam je největší věc v tom, že porno se točí se střihama. Když vyjdete natáčet scénu, tak se u toho může jako stopovat. Jo. Může se odpočívat. Může se, jo, rozumíte, řeknete, kat, dobrý, napijte se, běžte se vyčůrat, já nevím, jo, make-up, tohleto, to v normálním životě prostě uděláte horko těžko, no, že jo? No, to jste... jako, ale sorry, leskne se mi nos, ano. Stopujem. Stop, 5 minut tady, ano. Aha. Takže to je jako to největší, co by podle mě lidi měli pochopit, že je to natáčení a že se tam prostě stopuje, že to není tak, že my tam přijdeme, řekne se klapka, jedem akce a těch 30 minut je prostě těch 30 minut, který se odehrá. Ne, to se točí třeba 2 hodiny, jako dohromady se vším. Jo, jo, jo. Dobře, tak to máme teda ty chlapy a teďka pojďme na ženy, protože, hele, to přece jako... Já vím, že práce, jako, ale tyjo, to jako, kolik jste točila scén třeba za den? 2 třeba, nejvíc. Já jsem to jako... znamená, že to bylo třeba 4-5 hodin. No to i víc. To já jsem třeba točila scénu, která měla 12 hodin se vším, přes noc. Pane bože. No. Takhle, je to hodně. Bylo to s hercem, který se vám aspoň líbil? Tak já už jsem tam potom nehledala, jako že by se mi líbil fyzicky. Já jsem za těch 12 hodin potřebovala, aby mi někdo řekl, to bude dobrý, neboj. Jo? Takže naštěstí jsem měla jako tyhle partnery většinou, že to nebyli hulváti a že chápali, že když tam mám nohu obtočenou okolo krku 3 hodiny v kuse, že asi mě trošku bolí záda třeba nebo tak. Jo. To je hodné, že to pochopil. No. Takže naštěstí jsem většinou tyhle ty dlouhé velké scény točila s lidma, který jako měli zkušenosti a měli pochopení. Aha. Pak samozřejmě v pornu to vypadá, že kromě toho, že ženská jako může kdykoliv a chce kdykoliv a pokud možno aspoň s 10 chlapama najednou, tak tam máme anální sex. Mm-hmm. Který vlastně mně připadá, že je čím dál populárnější, že to začíná být norma a že možná je to jako víc norma než jako normální sex, jako jestli se to dá takhle říct. Teď je to asi, máte pravdu, ale to je proto, že tam už se jako dál už se nedá kam jako jít. No je fakt, že ucho a nos je blbý. No. Tam se málo kdo vejde. To je, ale tak můžeme to čekat, že? Nevejdete se do toho nosu, jste moc velký. Ne, ne, ale zase je pravda, že jako kam to porno může jít dál. No, že? Jako... no, a tohle je prostě teďka takový, jako než zase, i když jsou takový vlaštovky, že teď se hodně točí takový ty sensuál, jako krásný světlo a to je krásný... tak spíš pro holky, ne? Jakože porno no, pro ženské. No, ale já myslím, že i pro chlapy, který jsou převhlcený tímhle s tím, jako... Aha. drsným, tak občas si třeba jako kouknou na nějakou hezkou holku, jenom protože je hezká a ne protože ví skončej po scéně oči tady a rozteklý a vlasy. Je to tak, že člověk může odmítnout
točit někým. Jo, ale jako když přijdete už tam, no, no. Tak se odmítá horko těžko. Většinou, když vám někdo zavolá, tak řekne, chceš scénu tehdy a tehdy takovou makovou s tím. Jo, a s tím. Oni tam rovnou řeknou, jako bude tam tahle praktika, tahle. Jo. Aha. Oni se ty scény dělají na praktiky u nás. To jsem nevěděla. To u nás ne právě. No. U nás. Tak jo. U nás na praktiky. Takže máte klasiku, máte Ačko, máte double Ačko, triple Ačko. No a jak se to platí tak jako zhruba? Teď nevím, popravdě. Jo. Teď mám v tomhle pokulhávám. A teď budu taková trošinku to, ale tyjo, jako double Ačko, to znamená jako, že dva předměty. No. No, je to mazec. A platí se to hodně? Jo, ono taky jako klasika je nejmenší. Že jo? A pak už to stoupá ty ceny. Aha, když vy jste začínala v těch 18, tak byly nějaký asi jiný jako populární metody a nějaký jsou teď, můžeme říct ty rozdíly? No třeba v té době to double Ačko jako vůbec nefrčelo. Jo, tam to bylo takový jako, že málo kdo si na to troufnul. Jo, no. Aha, dneska už dneska už mi přijde, že bez toho se netočí pomalu. Aha, já se musím ještě přiznat, že třeba mně přijde, že starý porno, co bylo třeba na videokazetách, já jsem ještě jako vlastně o generaci starší než vy, takže to bylo jako hodně o tom krásným make-upu a vlasech. A zatímco teď mně to přijde, že by to vlastně mělo vypadat co nejvíc jako amatérsky, i ty dámy nebo pánové jsou i jako vlastně jako lidi odvedla, že? Jo, ale to se přibližuje tomu, co chce ten zákazník, jasně. Že on chce mít pocit, že jako tohle dělá jeho sousedka, tak to může mít dělat taky, mm-hmm, že jo. Mm-hmm. Pak jsou třeba v pornu ještě takové praktiky, které jsou teda někdy možná až jako moc. A se chci zeptat, jestli jste je točila, anebo víte, No, tak to jsem zvědavá. No já nevím, tak třeba takový ty různý, to jak se to řekne slušně, no pis třeba, a teď to chci přeložit. Je jako zlatá sprcha. Zlatá sprcha a je to omočení a jsou to třeba různý videa, kde jako se někdo pomočí a chodí v těch pomočených kalhotech po ulici. Takhle, teď vypadám, že jsem velký znalec, ale věřte mi, že až tak velký znalec nejsem. Ale samozřejmě znám porno. No tak co tohle to jako? No já jsem natočila jednu scénu s čuráním. A bylo to o tom, že jsem měla jít přesně do parku a tam se jako na povel vyčůrat. No. Problém je v tom, že já jsem nevěděla, že když se řekne akce a namířej na mě tu kameru, tak já bych mohla vybouchnout a nevyčůrám se. Já mám prostě nějaký jako... Máte blok? Nějaký trošku blok. A prostě mě to čůrání vůbec jako nejde na veřejnosti, aha, na kameru a to. Takže jsme měli jako trošku problém. Aha. A od té doby jsem řekla, že tohle jako není úplně praktika, kterou bych nějak jako chtěla dělat nebo se potřebovala dostat hloubš do znalostí této věci. Chápu. Samozřejmě neodsuzuju, ať si každý dělá, kdo chce, co chce, ale... Jasně. A tohle to je legální? Jsou nějaké praktiky, které jsou nelegální, přesto se točej? O tom asi moc nevím. Děti, tak asi tak jako samozřejmě, že jo. To děti, zvířata, nějaký tyhle velký bondáže asi takový. Co je velká bondáž? No jakože různý přiškrcování a takový jako, jako tohle. Nevím, jak je to tam z legálnosti, já jsem úplně jako mimo tohle téma, ale lidi jsou schopni prostě udělat cokoliv. Ano. A teďka, když jste mluvila o té bondáži, to, když točíte takovéhle scény, tak je to tak, jako že vás to bolí jako, anebo to opravdu bolí? Občas to dost jako bolí doopravdy. Aha, tak teď jsme potěšili některé fanoušky, že občas tam opravdu... Jo, jako... občas to bolí doopravdy, ale tam máte právě to právo vždycky říct stop. Jo, takhle. Stop, moc to bolí, potřebuju jako oddych. Jo. A já jsem třeba bondáž jsem taky zkoušela jednou, tam mám zase trošku jiný blok, že pán mě jako hezky, nádherně, japonským stylem svázal za zádama,
takhle mi svázal ruce, já jsem ležela na tom gauči, on potřeba udělal těch, já nevím, 50 fotek a já jsem se z toho potřeba nutně dostat, což jsem mu jako narušila ten jeho... Zkazila. No, no, takže taky to není úplně jako, co bych nutně potřebovala. To je svět, vám řeknu. No, máme tam ještě dvě praktiky, na které se chci zeptat a kterých se hrozně stydím. Takže fisting, to je ruka. Jo, jenom. Tak to zase co? To zase taky vypadá, že teďka to je taková norma. No tak když je teďka ten double, no, tak tam už jako nehraje roli, jestli je to double nebo ruka. Samozřejmě se vybírá ruka. Jo, takhle! Jo, jasně, tam naběhnou manici, ukážou ruce, no, a ty uděláš, no, no tak dneska, no, ne, dneska tahle ta, jo, jako... Jo. A hodně se dělá jako s holkou, protože holky mají vesměs menší ruku, jo, tak aby to nebylo úplně tak jako brutální, tak se dělá hodně jako s rukou. Skirting, no, což znamená ženský mokrej orgazmus, ano, říkám to dobře. A tam se prej podvádí. To si teda neumím představit. Jak, jo, se tam podvádí. Popravdě. Takže nepodvádí. No, já jsem nezažila nikoho, kdo by podváděl. Takže mi chcete říct, že každá pornoherečka má mokrý orgazmus? No, ne úplně každá, no, ale třeba jsem zjistila o sobě, ano, že je to možný. To jako jste zjistila technicky. Při scéně. Ano. A musím říct, že u první scény, kterou jsem to jako, kdy se to stalo, tak jsem začala být vyděšená, protože jsem říkala, stop, já se omlouvám, já jsem se počúrala. A oni, co děláš ty? Celou dobu jsme tady kvůli tomuhle? Já jsem to nevěděla, jako, že po to po kolik letech v branži jste to zjistila? Tak po takových 4-5 letech. Ale. No. Aha. Dobře. Ale tam šlo o to, že i jako ten můj partner, s kterým jsem točila, byl vybavený takovým tvarem, kterým to jako šlo lehce. Aha. Když to řeknu takhle zakonačně. Uf, jo, no, holky, tak... Takže já mám jako z tohohle pocit, že to jde vesměs skoro u každý. Dobře. Ale musí se vědět, jak a na to. To je vždycky, musí se vědět, jak na to, že jo, to je pravda. No, každopádně, vy jste teďka řekla zajímavou věc, že jste měla orgazmus vlastně v práci. Tak to se mi opravdu nestalo. Nikdy. Proč ne? Já vám nevím, ale nějak jako při tom Shakespeareovi a Moliérovi se to neděje, ale... ale, takže je to tak, že porno se netočí jenom pro peníze. Určitě. Jako podle mě všichni ty, kteří měli trošku větší úspěch než 3 scény, tak v tom musí najít nějakou určitou svoji perverzi, jako když to tak blbě řeknu. Jo, chápu. Jo, no, nějakou úchylku, která je na tom baví. Upřímně, to jsem si myslela. Jo. Jsem ráda, že mi to potvrzujete, Martino. Nicméně je to tak, že po každý za ty 4 hodiny, co pracuješ, máš, nevím... pár orgazmů. Tak já si myslím, že nejste úplně naivní. Dobře, tak jo, dobrý. Tak, no, tak nejsme úplně jo, naivní. Jo, po každý. Po každý. Tak, a teď zásadní věc. Jaký je rozdíl mezi sexem doma a sexem v práci? Když v práci máte orgazmy, doma máte orgazmy? No, rozdíl je dost jako velký. Velký je hlavně v tom, že v práci se štelujete na světlo, aby světlo vidělo jako kam to. A já jsem si někdy říkala, mě by zajímalo, jaký sex mají nepornoherci. Jo, protože já jsem zjistila těma letama, že jak už je člověk naučený, tak se jako automaticky staví do těch pozic. Jo. A začala jsem z toho mít trošku jako problém. Je to zvláštní. A teď se jako přistihnete, že tu nohu dáváte moc nahoru a říká, ty jsi blbá, dej to dolů. Jo, jako prostě... že pornoherci podle mě mají takové jako pracovní postižení trošku. Je to možný, ale zase na druhou stranu myslím si, že jako hodně velká část mužů by chtěla zažít sex s pornoherečkou. No, ono to zase není o co stát, jako. Jo. Jo. Já si myslím, že ty mužské iluze jsou hodně jako nadnesený, jo, že je to úplně normální sex jako s každou. A mnohdy holky, které potkáte někde na ulici, jsou jako víc akční než ty pornoherečky, protože pornoherečka to má jako v práci, tam se vybije tu akčnost, no, no, a doma chce klid. Jako, jo, klid, prosím tě, no tak
Tak dělej. Nicméně, Martino, otázka, která mě napadá vlastně celou dobu. Hlejte, a neberte to osobně, ale mě fakt zajímá, jaký je rozdíl mezi pornoherečkou, která dělá tohle to, co dělá, dokonce má i orgasmus, a prostitutkou. Jak byste to vy definovala? To je dobrá otázka. No, já si myslím, já nevím, jak to říct, abych nikoho neurazila. No, dokud mě uražte. Ne, to zase nechci, protože i prostitutky mají svoje důvody, proč dělají práci, kterou dělají, a nikdo jim je podle mě nesmí brát, jo. No. Ale já myslím, že pornoherečka má větší svobodu v rozhodování a jakoby takovou, tam je to asi trošku i o sebeúctě, bych řekla. Jo? Ne, to mi furt ještě není jasný. Mám luxusní prostitutku, která si vybírá, s kým půjde na večeři a co s ním všechno bude dělat. No tak to už to je a zase mám... eskort, jo? Pozor. Vy tady rozjíždíte víc, kategorií. Já... Je, no tak neználek. Pardon. Eskort. No, eskort. Aha, no. Eskort je něco jiného než prostituce. No já prostituci beru takovou tu jako na silnici, jo. Za mnou sedí pasák v autě, jo, tak to takhle beru prostituci. Jo, aha, pardon, pojďme se bavit teda o eskortu. No. A to některé pornohrečky se přiznávají, že dělají eskort. Teď už ano, za mě to bylo jako zakázané tajemství, protože za mě, když já jsem natáčela ty první roky, tak dodělal eskort, v podstatě byla taková černá ovce jako porna. A moc se s těma eskortěčkama nechtěl, protože tam nikdy nemáte důkaz o tom, jestli ona vám za $50 navíc udělá bez kondomu nebo jako to. Jo, takhle, z tohohle důvodu, ano. Že to nebylo tak jako hlídaný a chráněný. A čistý, ano. Jo. Jasně, takže to je ten možná rozdíl, že ty dívky, co dělají escort, tak jako nemají takovou jistotu o tom, že ten člověk je zdravý, jako máte vy v pornobranži. Tak oni si asi možná můžou, já nevím, jak to funguje, ale můžou si taky asi třeba říct o test, jo. Ale tam jde spíš jako o tu holku, že mně přijde, že ten escort se dělá primárně hlavně kvůli těm penězům. V tom pornu víc jako je tam ta teatrální část. Jo, no jako. Tak vy máte spoustu cen dokonce. Vy jste jako vydělala, užila, máte spoustu cen. Procestovala. Procestovala, to bylo taky, že jo, jako jedno z hlavních vašich. No jo, a teďka teda s těma dcerama, jak to budeme s nima... Co? Už jste jim to řekla? Ne, já co jim mám říct? No já jsou nevím. Malý, já. No počkejte, tak ale o sexu se začíná mluvit jako, no teďka to... chtějí, že brzo. No jo. O sexu jsme úplně to, ale teď jsme řešili, jak se rodí dítě. A musím říct, že teda jsem jako polkla u toho dost. Jako, jo, to jste byla zrovna těhotná s Benjaminem. Právě, proto jsme jako řešili, jak vlastně se dělají ty děti a jak jako přicházejí na svět. V tu chvíli mi můj manžel řekl, to je na tobě, což miluju teda, když jako, no a musím říct, že jako to bylo taky to, no, takže, no, tak to jsme teďka jako řešili. Co mě zarazilo, že moje dcera si ve svých 7 letech jako měla vizi o tom, že maminka jako v podstatě to miminko vykaká. Jo. Jo, protože to tak jsem se jí snažila trošku jako navíc tím správným, ale bylo to jako náročný. Já si myslím, no. A asi to bude náročný, ne? Jako ještě, se jenom třeba ve 14 nebo tak. No, já koupím nějakou brožuru. Já jsem ráda, že jí nebudete dávat svoje videa. Ne, to by mě v žádném případě nenapadlo. Byl by internet, že jo? Skritizovala make-up a... No. Každopádně, když se třeba stane někomu, že jde do porna a skončí na nějakým takovým tom castingu, nebo jak se to jmenuje, že ty různý gauče, kde skončilo hodně holek, který vlastně šli fotit a z ničeho nic souložili, dobře, dá se to stáhnout třeba? Máte s tím zkušenosti, že třeba někdo něco natočí a pak řekne, tyjo, ale já nechci, aby to šlo ven? No, většinou už je smůla. Prostě jo, ve chvíli, to. Kdy podepíšete papír, jako, jaký právo máte vy jako herečka říct, hele, ten film nedávejte do toho kina,
Mě to nezajímá, že je to bestseller. Mě to je úplně jinak, já nemám žádný práva ani orgazmy při práci, jo. To u nás to je úplně jako jinak. No, tak asi jo. Tak nějak je to i u herečky. Ve chvíli, kdy to prostě podepíšete, tak máte smolíka. Jedinou šanci máte při té scéně říct, hele, tato pozice nejde, musíme ji změnit. No ale každopádně, vy jste teď maminka, vy už tolik nehrajete. Ne, já jsem v podstatě tak jako teďka mám pauzu, pochodu. Bych řekla. Jo, pauza. Ne, já radši pauza. Říkám pauzu, protože nesnáším, když někdo řekne, já končím a za rok je zpátky. Ale jste producentka. No, taky taková jako svačinová. Svačinová producentka. No ale kde se na vás můžeme teda těšit? Kde vás potkáme? No teďka v nejbližší době budu na erotickém veletrhu, který by letos snad už měl zase být. Ano. 3. a 4. prosince v PVA Letňany Expo. Ano. Dva dny plný všeho možného, co se tam erotiky týče, a já to budu moderovat. Vy to budete moderovat, ne vystupovat? Letos nebudu vystupovat, jo. Protože mám indispozice ještě po porodu. No, jasně. Pár indispozic, takových 10 bych řekla. Všechny to známe, teda skoro všechny to známe. Takže až se těch indispozic zbavím jednou za 20 let, tak možná ještě někde vystoupím, ale letos určitě to nebude. Vypadáte báječně, přeju vám hodně štěstí, hlavně zdravíčko pro děti. Děkuju, díky moc. Vám taky. Martina Tara White.